jsem rychle, ona ho odlákala, on šel za ní a ona mě. Jestli otevřeš, tak tě zabiju. A já jsem se prostě a říkám, musím. Tak jsem poproběhla, smátla jsem na ten a otevřelo se. Teď on vylíp a naštěstí, nebo škoda, on tady nestál, ten šel z něj ochránka z normy po něm šla, on tam čohroval. A teď celá ta tlupa těch chlapů tady za ním a on vlít do té restaurace, protože se chtěl zavřít v hospodě. Cože se chtěl? Zavřít tamhle v hospodě. A tam ho dobili. Dobili, já. Já ti nic neudělám, ale nebo tak, nic ti neudělám. Nemáš tu žádný východ, tak říkám. A co chcel, peníze nebo co chcel? Nevím, on vlastně přišel v trenkách, skoro se slíknul úplně jako, tak já to tady vypiju, dej mi napít. Já říkám, máte peníze? Nemám. To je jedno. Tam mě mi tady, já tady budu krát, zavolejte policii. Chtěl zavolat policii, že se bál toho té ochránky z normy, že ten by mu dal přes držku. Tak dostal od někoho jiného. Podle mě byl světovaný. Je světovaný. Jako když oni ho takhle drželi za vlast, tak mu rvali vlasy z hlavy a on se nechal. On tam řval úplně bezdůvodný věci. Paní, vidíte to? My to máme všechno na kamerách, my tu máme kamery, že? Tak se to policie vemá. Pro televizi Prima Jakub Smrek.